Celtku. Hlavně dvojnásobního šampiona, Mitropa Historic Cupu, vítěze střední Evropy a vítěze rakouského poháru historiků. Má za sebou už 219 startů. 14.48 je tím, kdy oni vyráží na trať a slyšíte, jak je to tichý? Thank you.
Jasna Kampis dojíždí osmý absolutně, ale hlavně tady budou poháry za umístění třídě. Plný 70. let a vyhráli svoji třídu C4. A já bych jim ještě dal neoficiální kategorii, neoficiální cenu za Rigota Varlí. A opravdění patří váš obdiv i potlesk.